Takže čau lidi, já jsem Gamer98 a se mnou je tady Adis44 Trollface. A vítám vás u úvodního videa na kanále Gamer Team pro Game.cz. Úplně nový kanál. Tady si můžete všimnout. Tady. My máme obráceně obrazovku. Tady je skřínka, vy vidíte skřínku tady. Ne, počkej, ona je tady. To je jedno. Tady. Máme obraz na ruby prostě. Tady. No. Adis byl na českém Craftconu, já tam nebyl, ale vzal mi taky jeden plakát. A takže tímto bych vás chtěl uvítat u úvodního videa na tento kanál, kde nebudu točit teda jenom já, ale i Adis44. Adis44, Ganger jsem já, Price, Comox, no a Mission 22. No a tímto uspořádáme i nábor na tento kanál. Stačí, když prostě si mě jako tento kanál přidáte do soukromých kontaktů ve schránce a napíšete mi soukromou zprávu, já si s váma chvíli takhle budu povídat, pak si mě přidáte na Skypeu a nějak se dohodneme. Že budou, no ode mě budou teda videa trošku méně lagované. Jakože nebudou moc, že tam nebudou lagy. No jo, já až dostanu k narozeninám notebook, tak to bude taky OK. Že co mám? Co? Nech toho, ty vole. On dostal nový počítač k Vánocům teďka a co děláš? To jsem udělal asi já. Ale takže tímto teda uspořádám nábor a takže semhle teda nebudem dávat jenom videa z Minecraftu, ale i z různých jiných her a svůj kanál si teda nechávám pro sebe jenom a proto jsem vytvořil tenhle ten. Takže hej, a můžu říct jaký hry? asi Left 4 Dead 2, ne? No, můžu to říct? No. Já řeknu, jaký budu natáčet. Takže já budu natáčet Left 4 Dead 4, no to je Deadcraft 2, potom Limbo, Terraria, Minecraft, Saint Row, GTAčko možná teda, potom, co tam mám, Rock of Ages, to je hustá hra, ne no, a potom nějaký tutoriály a natáčení, jo, Amnezii budu natáčet, to už mám. Nezapomněl si na jednu hru, na jednu legendární hru. Minecraft, ty vole, Co ne, říkal? Neříkal. Jo, já jsem říkal Terraria a Minecraft. To potom pustíme. No a ještě Happy Wheels. Happy Wheels bude tak trošku honivá. No, ne, ale budeme to natáčet průběžně, tak všichni. Nech toho, prosím. A tímto teda prohlašuji tento kanál za otevřený, takže si připojeme. Yeah. Takže na zdraví. Coca-Cola Zero. No prdele, to je ten mokrý. To je od toho voršení z ledu, vole. Takže. Dej si to sám. Počkej, nejdřív ukončíme video. Takže tímto se asi můžete mít pěkně. Ještě můžu něco říct? No. Že jsme tak trošku věkově kategorii, takže já jsem menší trošku, no trošku. Asi tak po hlavu. Ne, no jo. No tak se budeme těšit další videa. Gamer vám k tomu řekne víc. Takže mějte se pěkně a příští video doufám už bude z nějaký hry. Teď jsem viděl teda intro, který je zatím bez zvuku, budu tam dodávat ještě zvuk. Ale pěkný je docela. No, jako podle mě na to, že jsem to dělal 2 dny a s tím programem zatím moc neumím, tak to docela jde. A na to, že to je Gamer. No jasně. Takže se asi mějte pěkně a ty vole, přeju pěkný po Vánoce. Šťastný nový rok 2013. A přežili jsme apokalypsu. Jo, přežili jsme apokalypsu, na kterou jsem se poměrně, ale opravdu teďka bez srandy docela těšil, ale proč? Jen tak. To nebudeme. Nebudeme to rozebírat, protože jsme chtěli před půl minutou končit, ale takže se mějte pěkně a tak čau. Čus. Žvejc.